Tak ještě můžem pro ten druhý drop, což byl tady, na 75. Mhm, okej. Přes střílí. Jo. Tak on sika. Ještě jsou tady před náma, kopci. Jo, tady je, přede mnou. Něco tady letělo? Jau. To je ze střechy tam. Já si vezmu ten čak-čak, jo? Jo, vezmu. Jo. A zabalím to, myslím, jo? Jo. Někdo puše, někdo nám puše, bají, jo? Tady u nás, u mě. Teď umřel nějaký. Jo? Jo, ono zabil ten nar. Jo, lol. Tak to jo. Tak počkej, já tady po něm vypálím hnedka. Jeden dostal hit. Okay. Ty střeše. Ty kokso, kde jsou bakale? Doprava, nahoru. Už vím. Ještě vejš. A přímo v těm boudě. Tady? No, tam je, vevnitř byl, jo? Jo. Já jsem ho kroknul. A v ty boudě, jo? No. Teďka jsou bez pod, teďka jde nahoru. Oh. No, eliminated. Jo, lol. Mrtví jsou. Lol, tak to je poser. Tady jestli potřebuješ, tak jsou tohle. Jsou zbraně. Dobrý. Já si jdu podívat na nahoru, co tam má. Tady máš to arko, dobrý. Já si jen vezmu tady tu broku. To je všechno. Vem si medy, když tak ještě. Jo, já mám medy, já mám ty miníčka. Já mám dvě lékárničky, tyhle taky. To nemusíš, to musíš. Jo, vlastně medky ty máš, že? No, takže no. Půjdem pro ně, pro tam ty borce. Jo. Oh, ty vole, malem jsem spadl. Ne, dobrý, já jsem měl takový pocit, tam někdo je, víš. Ne, já jsem spadnul. Tak si můžeš dávat lékárničku. A bude muset jít ozona, by the way. Nemáš launchpad? No, nemám. Tady nic moc neměli, hele, jenom granátomet. Nic, utíkej prostě, utíkej, jo? Do zóny, máme to celkem daleko. Fuck. Tak jdi po dřevě potom, já tady stavím, abys pěkně mohl zeskočit dolů, jo? Jo. Okolo ty skály pěkně. Aha. Však ty máš metky, ty jsi v pohodě, hele. Ty si dáš potom další a budeš v chillu. Budeš pěkně v chillu. Hej, ten raketomet je ale boží, tyba. Vůbec nevěděli borci. Ne, už tě to chytilo. No, právě. Prvn asi na levou stranu, ne? Jo, prvn na levou. Já jsem tohle mohl vyměnit za snipu, co už. No a můžem jít na druhou stranu hnedka. Taky dobré, ne? Jo, to palí. Ok, no. Něco po mě. Vůbec nevím. Jo, vidím ho. Jo, taky. Nice. Vůbec netušil. Diglem. Vůbec Diglem. Netušil. No. On ani moc nic neměl, tyvo. On vůbec nevěděl, měl snipu? Neměl. Škoda. Ale měl, tyvo, tady rakety, teď ti hodím. Jo, dobře, já jich mám 19, to je ještě pohoda. Jo. Já vidím týpky, počkej. Počkej, já se musím pohybovat ještě. Jo, pohoda. Já se tam jenom podívám, víš? Jenom jim zaklepu na dveře. Jo, ještě vidím. Jak se mu to líbí, ty kakse. Aaaa, oni po mě střílejí, makale. Vidím. Je v tý boudě. Jak tam stane. Já vím, on je tady ještě. To je... Jde u mě.
Bacha. Nuklej. A ještě launchpad, nahoře. Ty vole. Má fakt málo, On mě přestavil. On mě staví. Vem ty vole to a rozstřelej to. On nebude chtěl stavět. To je dobrý. Fuj. Ok, typci, byl to za A, a za B, east, jo? East. East. Jo, pojď do zóny, tebe to schytne. Tam se střílí. My je chytneme tady, jo, na tom marku. Okay. Čau. Čus. Budete ještě hrát? Jo, asi jo, já mám do 12 čas. Tak když tak počkej, já tě pak pozvu, jo? Jo. Já se tady schovám jako krysa za strom, jo, jakože. Nějaký pleb, jo, už je vidím, Northeast, tady u mě. Jo. Tak 10 metrů přede mnou. Daleko, nevidím, asi daleko ještě. Jo, půjde. Oh. Já to mám vešel. Vidím se, barba? Jo, snikla, konečně. Já hodím tohle z fireplace, jo, pojď za mnou. Asi. Tady máš dveře? Jak si změním tohle? No víš co, já to takhle vyhodím. Top. Bejč. Kurva zona, jo, dobrý. Jsem se lekl. Mám za ty AR. Můžem, let's go. Střílil se na southu někde, jo? Let's go south. Já se tady vystavím, oni asi budou tady nahoře si myslím, jo? Mám se tam mrknout, Makale? No asi jo, hele. Ok, můžu se tam podívat, jo? Počkej, jak se to tady? Čáfa. To už nefunguje, no to je jedno. Dobře, já si neudělám dveře. Já to dělám takhle, víš, ale jsme přítěl. Nějakým způsobem. Tak, když jsem mrknul nahoru, jestli tady někdo je, ne? Nahoře čistý, jo? Vypadá to nahoře čistý. Jo, už vidím týpky, na soutu přímo, už jsou ale mrtky daleko, hele. Jo, ono to vybouchlo, ach jo. To nemá nekonečný dole zase. No asi ne, nic jde nahoru. Tak jo, ty jamčky. Ah, dobré. Let's go. Jo, to ještě. No to bych neřešil, teďka máme hodně věcí. No, hlavně 5 lidí zbývá. Taky. Jo, tam je naproti dva. Já vím, na druhý skále. Počkej, já jenom pošlej mi tam dárek. Já jenom vyhodím toto, abych měl launchpad. Pojď Makale, dívej. Pojď. Piče, kde mám tady toto, dobré. Makale. Co chceš vyšnout? Jdem. Musíš z boku, jo, trošku. Myslím, že nás vidí. Já taky si myslím, že nás vidí, jo. To jsou nějací proby, ale... Jo, viděl. Jo? Vidí nás. Jeden deck, který jde. Spadl dolů. Jeden spadl dolů. Dobrý, mrtvej. Zona, musíme pryč. Ten druhý má málo, Jasně, On musí k nám, no. Musí, no, už jde. Má hit minus. Ještě poslední. Ty jsou tam vzadu, myslím. Já nevím, on se tady někdo fajtil vlevo s nima. No právě, jakoby nechci se nahoru, ne, já se tam postavím tohle. Jo. Fortu a budu hledat. Já už myslím, že vím, kde je. To rozbiješ, jo, ty rakety, by the way, to rozbiješ. Nice. Easy. Já už mám dvě hry, dvě výhry, pohoda. Paráda, Stormbesky. Já mám jenom 4 kily teda. Já mám 9, no.